Ah, questo è piccione. Upgrade, hot. Nice. Já jsem zabil dalšího dobíjače. Oni jsou docela nuly, jakože co se týče teamplay, takže mi... Kvůli tomu nice. Úplně vrly, nemůžná ty hazmaťák někde. Výborně, výborně. Se nesponou v base, ti kreténi, kámo. Dumpy. Rozumím. Má... Už je mrtvý. Já mám spacák. Já vím. No už jsem tady, kámo. Tak. A nemám žádný syrinčky, abych jenom s bandážema. Marve, žiješ ještě? Jdou ty volky, zrvený. Mám. Mám. Jsem tady. Pojď ke mně, pojď ke mně. Sem. U mě. Já mám gear na sebe tam. Nějaký zbraň, pojď. Pozor! Počkej, já ho jdu zprava, já ho tam zavřu, kámo. Jeden, za tu volku, pojď sem. Má dva hráčky zbraní, tenhle týpek.